asi jsem si něco zlomil. Já, houby. Měli bychom jít z té cesty. Pryč cesty, rychle! Zdravím všechny milovníky chladných zbraní. Vítejte u dnešní recenze, kde se podíváme na Witch Kingův meč ocelový z e-shopu chladnezbraně.eu. Legendární meč černokněžného krále Angmaru zvedne ze židle nejednoho fanouška Pána prstenů a vůbec celé Tolkienovy mytologie. Čepel tohoto skvostu je vyrobená z nerezové oceli N420, a pochva, která je součástí produktu, je ze dřeva, potažená ekologickou kůží a zdobena ocelovými sponami a koncovkou. Zbraň je primárně určena k výstavním a cosplayovým účelům. Z tohoto hlediska se však jedná o absolutní unikát a můžu vám tuto repliku vřele doporučit. Já se s vámi pro dnešek loučím a zase někdy u chladných zbraní. Ahoj!